сделан новый предмет с вимком, отсюда мы себе отстроим. Startovní číslo 57, špičkový vůz Toyota Corolla Super 2000. Kanál Macek upatří vedoucí pozice v hodnocení skupiny provozy Super 2000. Mm-hmm.
a Pavla Fričová. Přátelé, vítejte na cílové rampě. Ovšem, této posádce patří také druhá příčka ve třídě S2000 v rámci českého seriálu, čili pánové a dámy, pojďte k nám. Se omlouvám, že jsem vás nepozval ven hned, ale trošičku ten údaj zkreslil fakt, že Joška Béreš a Gregor Grip se nepočítají do hodnocení českého seriálu. Poháry se připravují. Který měli hodně kilometrů, se dalo něco získat. Navíc nás potkalo na poslední vložkou před startem, nám odešel spojkový válec, takže jsme jeli celou poslední vložku bez spojky a sem jsme taky doskákali. A jinak nádherná soutěž, ještě jednou děkujeme. My taky děkujeme a gratulujeme kategorii S2000 v rámci českého seriálu Póza pro fotografii. Srdečně gratulujeme. Tak to vypadá, když nepůjde.